Zdravím vás a rád bych vás pozval na meditační víkend neboli Rounding Retreat od 10. do 13. října 2024. A co to je Rounding Retreat, meditační víkend? Říkám tomu pravidelné lázně pro duši. Děláme na jaře a na podzim a můžeme tam pravidelně očistit náš systém od stresu, dobít energii a poté, co se po těch 3,5 dnech vrátíme do života, tak žít více naplno s větší uvolněnou kapacitou, kterou můžeme používat na další aktivní život. Co nás na místě čeká, co to znamená rounding? Je to taková nástavba nad védskou meditací, kterou běžně učím, kdy zkombinujeme před meditací, použijeme jemnou jógu, dýchání, to trvá přibližně 1 hodinku, tomu se říká 1 round. Tyhle ty roundy tam opakujeme několikrát a je to taková silnější verze meditace, která čistí náš nervový systém od stresu. Nebudeme jenom meditovat, roundovat od rána do večera, ale na místě nás čekají taky procházky, povídání na různá témata spojená s nějakým duchovním životem, dýchání, hra na gong, yoga, jemnější nebo aktivnější podle potřeby, procházky po okolí v krásných lesích Kokořínska, protože tenhle retreat se děje na Skalce 22, což je pod Bezdězem, kousíček od Kokořínska, kde už jsou krásné kopečky. Čeká nás skvělé jídlo od Ali, naší vyzkoušené kuchařky. A na místě, pokud jste neprošli ještě se mnou kurzem védské meditace, je možné projít kurzem za lepší cenu než v Praze. A poslední informace, která se týká těch, co už se mnou nějakou dobu meditujou. Příští rok chci dělat učitelský kurz védské meditace, výcvik učitelů. A tenhle ten pobyt, jeden alespoň round, je i požadavkem pro vstup do tohohle výcvikového kurzu.